Chtěl bych vás všechny vyzvat ke spolupráci na ochraně goril nížiných v Demokratické republice Kongo v rezervaci primátů Kisimba i kde společně s Rangery a s CAF Kongo pomáháme při záchraně těchto unikátních primátů, kteří jsou ohrožováni odlesňováním a samozřejmě pytláctvím. A každý z vás může být součástí této cesty. I přesto, že teď všichni řešíme úplně jiné starosti, které se točí kolem covidu, tak věřte, že naše spolupráce na ochraně ohrožených druhů zvířat a přírody na planetě Zemi je nejenom důležitá, ale ona je čím dál tím důležitější. Poněvadž narůstá pytláctví, neexistuje ekoturistika, nejsou příjmy pro národní parky, které žili právě z turistů, kteří se jezdili dívat na tyto nádherné ohrožené primáty, a dnes jsou vlastně tyto národní parky téměř bez prostředků. Což znamená, že asi zde nebyla důležitější doba pro ochranu přírody a zvířat než je dnes. Určitě se najdou lidé, kteří budou spochybňovat používání fotopastí v ochraně zvířat a přírody, ale věřte mi, po dlouholetých zkušenostech, které máme ze Sumatry, z Indonésie, z okem Tigra nebo oko medvěda na Slovensku či oko Nosorožce v Ugandě, tak právě ty fotopasti jsou klíčem k tomu, aby měli renžři přehled o svém terénu v národních parcích, které chrání a střeží. Tedy díky fotopastem mohou mít tyto lidé pod kontrolou oblasti, kam se dostanou jednou za několik dnů nebo týdnů a tímto se dostávají k informacím o pohybu lidí v národních parcích, o ilegálních aktivitách, o pytláctví nebo dřevorubectví na které potom mohou navázat příjmy akcemi a třeba i právě zatýkáním pitláků, kteří chtějí ohrozit tato nádherná zvířata. Všem, kteří se připojíte k této veliké světové monitorovací misi Oko Země a k jeho jednotlivým programům, jako tady konkrétně k Oku Gorily, tak vám moc krát děkujeme. Díky za spoluúčast a velké srdce pro přírodu.